Hodnocení, jak bych spal s kamarádem. Jej. Tak když se bojí, čoro, víš, jakože se mu zdá něco, tak jo. To je asi nejlepší, jak bych spal prostě. To už je takový moc teploušský. Fuj. Tě radilo. Fuj. No. Takhle nevím. Asi jo, viď? To je asi nejlepší. Dělám srandu, to ne vůbec, ty píče. Jo, to mám rád. No, to je moje, to se mi dá na první místo. Jo, tak když by má rád, proč by ne? Joj, to ne, jsi blázen, ne, idiote, orikino, 5. Dej pusu. Nejlepší.